Nejlepší suplementy a kvalitní potraviny nakupuj z mého nákupního listu na actin.cz/KitIvan. Najdeš tam i mé osobní recenze k produktům, které pravidelně nakupuji, a můžeš se inspirovat a zároveň tím podpoříš můj kanál. Díky všem. Zdravím, přátelé, po téměř roce tu mám jednoho dalšího survivora, za kterým se momentálně zavřeli dvířka takového hodně zajímavého příběhu, a je to muž, jehož oheň byl v posledním díle uhašen, ale ne z důvodu toho, že by prohrál duel, ne z důvodu toho, že by ho někdo nějak vyřadil, ale ze zdravotních důvodů. Je tady se mnou Michal Skalický. Míšo, ahoj. Ahoj. Jsem posral, já jsem ti hnedka řekl Míšo. Ale necháme to tam. Já bych možná pro kontext uvedl, že je vlastně velmi vtipný, že tady spolu teďka sedíme. Protože jsme se potkali na castingzích, protože... A měli jsme se moc rádi hnedka od začátku. Měli jsme se moc rádi, ale já bych to jako uvedl úplně ten kontext, protože já jsem se hlásil do Survivoru, to většina z vás asi ví, a přes normální castingy, žádný jako skrz VIP, a s Michalem jsme se potkali na dvou, nebo na tom posledním až, nebo asi navíc to bylo. Jo, já si tě pamatuju asi z fyzických testů hlavně. Jo, z fyzických testů. Splavání. A pak ten finální. A ten finální tam už si tě nepamatuju. No, tam už jsme se měli. Jo, tam jsme se na baru potkali, ty jsi stála, no, taky jsme se na sebe podívali jenom, a tam už jsme se, to bylo hodně nepřátelský. Ale mělo to takový zvláštní den, protože my jsme byli ze ostatníma. No, protože vy jste tam udělali skupinku mačo chlapů prostě a na všechny jste koukali úplně jako, jak to jako na hnůj. To není pravda, to není pravda. Ne, tak já jsem to tak viděl, ale vidíš, já jsem to tak vnímal. To je zajímavý poznatek, že to někdo může vnímat samozřejmě i jinak než my, a připravili jsme ti jako mačo. Jenom pro kontext to byl jako já, Tomáš a Filip. A Kuba teda. Jo, a ještě pár dalších. Ještě další Filip. Bylo jich tam... Tolik mačo. No prostě jste si udělali tam kroužek, fitness kroužek, a vždycky to vypadalo tak, jako že jste se koukli do nefitness kroužku na nikoho a začali jste se o něm bavit. Takže jsme se museli kouknout jako vedle, protože ty jsi stál od nás pryč, jo? Takže jsme se museli kouknout vedle. No. No, nicméně. Já samozřejmě jsem se tam nedostal, evidentně. Takže mě to nevyšlo, ten finálový casting a ten finálový výběr. Předběhl mě pravděpodobně Tomáš, Filip a Kuba. Myslím, že jsme byli ve stejném šuplíčku. Ale myslím, že s Kubou. Dostal ses tam ty. A to je to, proč jsme dneska tady. Já bych začal asi, než se dostaneme k tomu, co se vlastně stalo, proč si odstoupila tak co tě k tomu vedlo vůbec? Co tě do Survivora vedlo? Protože jsi operní zpěvák, tvůj hlas je velmi zvučný, jak asi lidi můžou už slyšet z prvních frází, tak co tě k tomu vedlo? Protože jsi zajímavý člověk a asi bych tě netypl na někoho, kdo by se hlásil do Survivora. Proč bys mě do toho netypnul? Asi kvůli tomu zpěvu a kvůli tomu, že prostě... To je spousta zpěváků. Ne, já to myslím spíš jako operní zpěvák, trošku jako asi jiný zájmy v životě, než... Ale samozřejmě se to nemusí vylučovat, jo? To je jenom nějaký můj čistě subjektivní pocit. Možná už o tobě vím až moc, proto bych tě tam netypoval, ale teďka je to něco. Hele, právě, že asi mě na tom bavilo to, jak se to vylučuje, ale... Na první dobrou, prostě ta show je skvělá, sledují jako spoustu let. Nikdy mě teda při sledování toho nenapadlo se přihlásit, protože by mě ani jako nenapadlo, že bych mohl být ten vybraný. Proč to nenapadlo? Jaký nedostatek sebe důvěry? Ze začátku spíš jako jsem si nevěřil, že bych já mohl v takovej show přežít. Možná si tomu nevěřil. Možná si tomu nevěřil až moc. Když to vlastně se začalo dávat v Čechách, jako od té první série, tak jsem si říkal, tyjo, já chci, já jako moc bych si to chtěl zkusit, moc bych tam chtěl jet. Nepřipadal jsem si vlastně na tom úplně tak blbě fyzicky, ani psychicky, ono v té opeře musíš s tou psychikou taky dost dobře pracovat. Není to tam úplně jako procházka růžovým sadem, a ta pracovní doba taky není úplně jako příjemná a některý kolegové nejsou úplně příjemný, i když já mám teda fakt skvělý kolektiv a všichni tam miluju, jako. Pochopitelně. Tak všechny úplně nemůžeš milovat, ale mám fakt jako na to, že já jsem tam 12 let ve stejném kolektivu a jestli jsem tam zažil za těch 12 let třeba nějaký konflikt se dvouma lidma, to jako máš málo. A reálný jako, konflikt? Reálný konflikt. Takže... No, ne. Prostě tvrdší výměna. Přesně tak, tvrdší výměna. Takže si myslím, že mám na ten kolektiv
fakt dost štěstí, protože mě je taky dost těžký vydechat, takže oni to se můžu potvrdit. To se mnou měli taky dost náročný. Takže mě nejdřív napadlo to ani zkusit a když se otevřel casting na třetí sérii, tak jsem si říkal, jako proč ne, proč ne? Mm-hmm. Krátká vsuvka, přátelé. Pro ty z vás, kdo poslouchají podcast pouze jako zvukovou stopu a nepotřebují obraz, je tu nově možnost členství na Spotify. Za měsíční předplatné máte k dispozici celé epizody bez reklam a s předstihem, stejně jako na Hero Hero, akorát bez obrazu a zůstanete v pohodlí aplikace Spotify, což pro někoho může být pohodlnější řešení. Díky všem za podporu. Jsem zrzavej, zpívám v opeře a jsem buzerán. To by přece mohlo být, takových lidí tam nebude moc. Takže... Ideální předpoklady pro to být Survivorem. Ve zkratce, co jsi napsal do toho formuláře, když jsi přihlédl, myslím, že novatečka.cz/casting, tam byl nějaký to okýnko, to jsem i já vyplňoval právě, tak pamatuješ, co tam třeba poslal za video? Video jsem neposlal žádný. Neposlal? Ty vole, ne. A já se s ním tak sral. Co jsi tam natáčel? Nic, jakože hele, jsem tady prostě něčí alfa, vole, pokerovaný na ostrově, přežiju i, vole, s tím a poslal jsem to tam. A vidíš, a dostal jsem se a ty se tam dostal. Jo, já jsem nic neposlal a já jsem tam vlastně napsal jenom tyhle ty tři věci, o kterých jsem mluvil předtím, no, že jsem zrzavej, obojení zpěvák. Poslal jsem tam nějaký vtipný fotky, když jsem chtěli fotku postavy, tak jsem tam poslal fotku s takovým tom... v zrcadle, jak tě udělá strašně širokýho, tak jsem tam poslal jenom to. Ty jsi to prostě kompletně vytrolil. No, je pravda, že asi takovýhle lidi, jako seš ty, je daleko méně než nás, trapných fitnessáků, co mají nějaký trapný, ale prostě sešlo se vás tam podle mě... Jako nebo mě na ten... Na mě ten casting vlastně v jednu chvíli působil tak, jako že jste tam rozdělený... Jakože od každého typu, jakože jste tam třeba tři třeba jedinci. Třeba 3-4, že jo? Jo, 3-4 a z toho úplně se vybere jako... Holky byly jeden... stejný, kluci byly přesně stejný tak. A pak ty, a co jak... měli mít něco navíc, byly podobný, až... ale ne stejný. No. Jo. Tak zrckové jste tam byli taky dva, Slováci. No ale každý úplně dva. Brutálně jiný. A jo, to jo, taky jste to neseženeš. Ale každý něčím jinak jebnutý. Jo, jako jo. A mě by zajímalo, jestli bych byl s Radkem třeba jako potom tam... Jako kámoš, nebo jestli s ním bych byl nějaký... Mě by zamluvil, s kým nebo... vůbec bys byl kámoš, protože škoda, že se to nerozvinulo dál. Já jsem byl kámoš s každým. Jo. Já dá se to po dnu jako říct? Tak ono jako je tam nějaký krátký čas, kdy samozřejmě je tam ta příprava na tom, o tom se ví, jako na tom hotelu. Já jsem byl z toho strašně překvapený, jaká je ta skupinka vlastně hrozně fajn. A já jsem si nedokázal vůbec hlavě... sumarizovat, koho bych chtěl dát třeba na první kmenovce. Jako vůbec mi nenapadlo takhle jakoby přemýšlet a furt jsem se vlastně já modlil za sebe, aby jsme neprohráli první prostě imunitu a řešilo se to potom až z těch lidí, kteří přijedou, jestli přijedou. Hmm. Protože to byla fakt dobrá skupinka, já jsem měl za sebe. Ano, trošku jako komplex Tomáše a Filipa, že tam budou prostě moc mačo a že já to nebudu vydejchávat, ale vůbec to tak vlastně potom za to chvíli, co jsme se poznali, tak jsem ji vůbec takhle nevnímal. A vůbec no otázka, jsem nikdy měl... jak by to vypadalo za 20-30 dní, že jo, potom. No. To nedokáže nikdo říct a myslím si, že i z největšího mača nebo z největšího Rostomilouše a kámoše se může stát úplně někdo... Opak prostě. Úplně, nebo vůbec úplně někdo jiný. Já si myslím, že třeba u toho Filipa se to vyvine, tam je taková podle mě osobnost, která je se... Je trošku agresor takovej, no, docela to tam rozjíždí. A vlastně v díle, co teďka byl poslední, kde si ty vlastně byl odejít takzvaně, tak tam Filip vlastně rozjížděl, že jo, včera nějaký věci, takže... Jaký? Ty jsi to ještě neviděl, já ti to nechci říct, no. Až se na to podíváš sám. Já jsem byl vlastně z něho překvapený a já jsem mu to říkal vlastně už na těch... při testech na plavání. On se tam strašně vstekal, protože mu nešel hodit nějaký ten pytlík do nějakého. A on se tam strašně vstekal. Hrozně. Já jsem mu říkal, ty vole, ser na to, teď to je prostě tady jenom jako sranda. A myslel jsem si, že to je vlastně vodní show trošku na těch testech. Ne, nebylo to úplně real, on to dělá i tam, že jo? No teďka to... No. Já jsem viděl teda poslední díl až ten... Ten včera. Ten předešlej. Kdy tam mlátí do té bedny, já jsem si říkal, ty vole, proč si to děláš? To si nedělej vůbec tohle. Ale nemáš vůbec energii na nic, ještě vydávat takovýhle kvantum energie. Tam mlátit prostě do toho, to přijde mi to zbytečný, no, přijde mi to škoda. A i vlastně, jak se pustilo toho Jacka, mně přijde škoda. Ale myslím jako si, Jack... že je těžká. Ty jsi s ním byl vlastně bro, že jo, na castingu, vy jste se trošičku tam... Hele,
co podle toho, kde jsou hranice bro a kde se snaží být jakoby s někým tak jenom... Tak my jsme byli tak nějak pospolu, že jo, já, Tomáš, Filip, Kuba a pak byla ta druhá skupinka, kde byl tak nějak ty, kde jste se tak nějak točili. Já myslím, že na tom baru, na tom finálním castingu v tom hotelu, když jsem přišel na ten bar pro ty voříšky nějaký, jsme tam celý den, že jo, nejedli, bylo to hrozně dlouhý, Lista myslím, že stál s Jackem právě. A nebo možná to nebyl Jack, možná to byl jsem tam nestál, já jsem tam byl s tím, úplně s tím z Anglie. Jo, s Anglie. No, ale to lidi neví. No nicméně, abych se vrátil k tomu opernímu sboru a takhle, tak to je něco, kam si směřoval jako od malička, když dokážeš to nějak jako rozvětvit ještě dál. Vůbec by mě to nenapadlo. Mě vlastně vzali do sboru státní opery asi rok a půl potom, co jsem to studoval teprve, jako na škole. A šel jsem to jen tak ze strany zkoušet na ty konkurzy. A prostě se mě ten vlastně první konkurs, na kterém jsem byl, tak jsem mě hnedka povedl. No. Prostě jsi měl od jak živa na to ten svůj zvonový hlas. Nevím, jestli od jak živa, já si pamatuju, že jsem jako na střední ještě nespíval. Jako tak, že mi nešlo vůbec intonovat, což si myslím, že mě nejde ani moc intonovat teda při tom zpívání na té kmenovce, což nechci slyšet prostě. Bylo to dobrý. Ne, já to nechci slyšet. Mně se to líbilo. Mně to dojalo. Ale k tomu se dostaneme. Já to nechci slyšet. Ale... Ale to je už taky takový pracovní, že jo? Jako, že tam... Hry, já vlastně, když jsem odcházel z té kmenovky, tak já jsem byl strašně úplně emočně rozhozený z toho, ale nejvíc mě jelo v hlavě furt, jestli jsem nespíval jako totální dement. Prostě jako, a že to bylo úplně hrozný. Jako tahle jedna věc tě jela v hlavě. Úplně mě furt, jako, a úplně jsem si říkal, ty vole, to je nemoc, od toho se musíš zbavit. No, takže tak. A to tě dneska živí, čistě to zpívání? Živí mě to, no, ne, čistě to zpívání, vlastně se starám ještě o, nebo dělám provozního a studio Rubín, teďka dělal jsem předtím provozního ještě jednej kavárně, ale tam to jsem pustil vlastně i kvůli, nebo protože jsme se tam nepohodli moc s vedením a... Takže jsi podnikatel. Jsem to taky, jakoby trochu asi, jo. No, takže prostě starám o A-Studio Rubín a to mi taky vlastně dává nějaký příjem. No, ale já jsem zároveň se státní ještě vlastně zpívám nějaký věci v Opavě a v Liberci a tak se snažím to trošku. Ono to je potom těžký, když jsi právě v tom úvazku, v tom sboru jako takovým, tak on ten jako... Oni si lidi někdy říkají, jako, že si jdeme večer zaspívat jenom. A že tak si to možná představu i já. No, asi. Tak to jsem blázen. Hele, nemáš skoro žádný volný víkend celý rok. Prostě. Nemáš prostě, protože všechny víkendy skoro hraješ. Teďka většinou to vychází teda, že máme jeden volný víkend měsíci, ale jinak zkoušíš od úterý do pátka vlastně jako... Takže to stejně jako když chodíš jako na trénink, třeba na nějaký sport, takže chodíš třeba v úterý na 2 hodiny. Normálně chodím na 7 hodin, 8 hodin jako denně do práce. Jako. Jo, takhle. Protože ráno zkouším tu operu, prostě je třeba od 10 do 2 a potom v 6 už musím být připravený, když v 7 začíná představení. Představení končí chvíli po 10 nebo končí chvíli před 10, musíš se odlíčit a přijdeš domů v 11. Jako. OK. Jako já jsem tady v tom světě jako nepolíbený, takže mě to zajímá. No, myslím si, že ne. I diváky to bude zajímat, protože já jsem vždycky na operu hrozně jako chtěl jít, hodit se do smokingu a jít večer prostě na to. No tak si sežení nějakou kámošku, já ti dám. Tak holky, kdyby někdo měl zájem, může jít na operu, akorát nemám smoking. Nepotřebuješ smoking, to je taky přežitek hrozný. Hele, tak samozřejmě je to úcta jak k té opeře, tak k té budově, tak k nám a všem lidem, kteří jakoby tam pracují, jako nepřijít tam v riflích, jako a v triku. Ale myslím si, že v téhle té době úplně stačí jako přijít tam v nějaké košili, v černých kalhotech a prostě každý má doma dneska nějaký sako. Nebo, já ne, nebo kámo, hele, já tak, nemám. Tak myslím si, že vlastně je už docela i přijatelný jako takový to polotriko, víš. Jako a co třeba takový ten rolák, celý černý společenský kalhoty, to by šlo taky? No, úplně tak ideál. To by šlo, ano. Takže ty vyloženě chodíš prostě do práce. Ano. Každý den, celý měsíc, i o víkendu zpíváš. No, mám, jako pohybuje se to tak 17x až 22x do měsíce třeba máš prostě představení, jo, večer. No, a máš to takhle celý rok a potom máš prostě, že jo, 5-6 týdnů dovolený o prázdninách. Takže a i když si chceš vlastně odjet někam během toho, když jste jít s kámošema na chalupu, tak vlastně, no tak to jakoby nejde, musím si žádat o speciální volno, jako a není to úplná. Takže jako jste normálně zaměstnanec prostě v tomhle. Normálně, normálně, a jsem státní, to je státní zaměstnanec prostě. Jsem normálně tabulka. Hele, já vždycky tady s lidma řeším jako na rovinu, ale kolik si operní zpěvák teda může vydělat. To mám podepsaný ve smlouvě, že si nemůžu říkat. Ale není to, kolik si myslíš?
Není to tolik, kolik si myslíš. No to 100%, tak já nevím, jakože... Jako jestli je to vlastně, jako, že vás platí, jako, já myslím, že jako nějaký vstupenky do opery jsou a že z tohohle jako jdete, nebo víš? Ne, jako, že... ne, to není, to je jenom státní ten, se vstupenkama to nemá nic. Já říkám, já jsem v tom úplně nepolíbený. Já se do toho taky úplně pouštět, já rozumím, taky tomu. Rozumím, ale OK, takže tím pádem to funguje trochu jinak, no já nevím, jako že... Jsem, budu placený úplně podobně, myslím si, že jako Filip... Takže jako hasiči, jako policisti. Hasiči, no, ty budou mít asi víc, hasiči a policajti budou mít víc, ale je to vlastně jakoby podobná sorta, no. Jako. No. A uživilo by tě to v Praze jako jenom ten zpěv? Mně ne. Jak to myslíš? Jseš prostě zvyklý? Myslím si, že spousta kolegů má třeba byty poděděný a tak, ale jako spousta z nás tam má další práci. Jo. Máme tam plný úvazek, ale spousta z nás ještě učí v Zuškách nebo dělá prostě někde v obchodech nějakých pár směn, takže stejně jak já mám tu hospodu nebo se snažím prostě nějak solově působit v těch dalších divadlech, tak myslím si, že spousta z těch lidí, kteří jsou moji kolegové, tak dělají vlastně další práci. No. To je moc zajímavý tohle, to jsem vůbec nevěděl, že je to takhle, já jsem tady tím říkám. Vůbec o tom nic nevím, takže pro mě vlastně stejně zajímavý jak Survivor skoro, takže úplně jako, no, mě to baví tady, ty, já mám rád nějakou jako obecnou. Když se podívat, budeš překvapený, já myslím, že si to bude líbit, vezmu tě do zákulisí a tak. Tak jo, tak to beru, to přijímám, to přijímám tady tu nabídku. Když se vrátím k tomu, jak jsme se bavili o tom, že si posílal nějakou vtipnou fotku, ten formulář a tohle, čekal by si, že se ti někdo jako ozve zpátky, nebo si tomu vůbec nedával jako důvěru? Vůbec jsem nečekal. Vůbec jsem nečekal, byl jsem vlastně hrozně překvapený, když mě někdo zavolal, že je teda první kolo castingu a já jsem byl vlastně první člověk v prvním kole, který jim tam přišel. A pamatuju si tam jednu produční, která se prostě začala hrozně smát a musela se jít vysmát na chodbu. Protože se mě samozřejmě zeptali, jestli tak, tak jste úplně svěl, jak k nám zaspíváte. Já jsem začal zpívat a ujno jí to úplně odprdlo. Že se na jedničku prostě se tam No, bylo jako... Nečekal jsem. A hlavně jsem nečekal teda, že se mě vozve někdo po tom prvním kole. Tak to jsem teda jako... Jak probíhalo to první kolo? Ale seděli jsme tam čtyři, ty víš taky, jak probíhalo první kolo, ne? Ale ono u každého bylo trochu jinak totiž. Každý to mohl mít maličko. My jsme tam třeba byli jenom ve třetí, tam byl v sedmi. Víš, že to bylo jako dost rozdíl to byl. Hele, první kolo, čtyři kluci jsme tam seděli. Všichni měli, nebo dva z nich měli skoro 2 metry, nebo to na mě tak působili. Jo, všichni byli. OK, jste borci. Borci namachaný. A já jsem tam prostě připadal přesně tak jako mezi váma na těch chasích. Takže se nic nezměnilo vlastně. My jsme teda neměli 2 metry, my jsme měli všichni 1,70 m. Ježišmarja, to jsem natáčel se Švancím. A přišel jsem tam na můj život. Jo, ty jsi nějaký malý, já jsem myslel, že máš aspoň 2 metry, kolik měříš, no, jakože. Ale jak oni tam jsou fakt všichni vlastně lidi na tom ostrově takový malý, jako. No, tak 1,80 m průměr, jako klučičí, no. Ne, tam ne, že jo. Tak Filip, ten... No, já mám 1,78 m, takže... No, tak to nemáš. No, to mám? No, tak to nemáš, já mám 1,82 m a sorry, jsi o hlavu menší. O hlavu? pojď si stoupnout. To ani... No tak to nemáš! No tak dobře, tak... Ale máš 2 cm podrážku ještě. No dobře, tak 76 třeba. 175, 6 asi tak nějak. No záleží podle bod, a ty máš kámo gumák obrovský. Gumák obrovský takzvaně. No buď, jak to se mám podív... prošlapaný už, ty. No ano. Bod. No máš ještě vevnitř, no tak to vůbec, ještě... vůbec. No máš kámo víc než 182. Tak asi vím, kolik měřím, ne? Táhne mi na 35, tak mě dovol. Podle mě ne. Že mě to ubírá pak. No, promiň. Ne, tak jako já jsem malý, no. Vzrůst to je malý. Ne, tak tam byl největší ten Tomáš s tím Radkem. Jako to rozhodně, to Radek je fakt... Tak Radek má třeba 199, ne? Moje zvaky, jo. 198. Druhý zrzek vlastně. Mhm. Fuh. No. No, nicméně stal se první casting, pak bylo pár dalších castingů, pak byly ty fyzické testy. Věřil jsi, jako, že jak jsi pomaličku postupal, že se to fakt dostaneš do bodu, kdy prostě fakt přiletíš na ten ostrov a jako budeš tam? Jako kdy přišel ten, jako, ten realization point v hlavě prostě? Hele, když mě po fyzických testech nezavolali, to jak volali všem vám ostatním? No, každému jinak teda. Každému jinak.
Mě právě, že volali vám všem ostatním, mě zavolali až druhý den, takže já jsem brečel už skoro doma. Ne, nebrečel jsem do opravdy, ale byl jsem hodně smutný. Hodně jsem tam chtěl teda. Hodně jsem tam chtěl a hlavně jsem nechápal, protože jsem si připadal na těch fyzických textech vlastně jako fakt dobrý. Jako, jo? Já jsem měl fakt to. Jo? Jo, jako fakt jo. OK. Jsem to schodil mnohem rychlejc než ty. Pravda, ale ten kruháč ti trval jenom o 10 minut díl. Tak to vůbec. Ne, nebyl špatný, čekal jsem to horší. No, já jsem taky čekal horší. A byli tam i horší, takže. No, takže jsem si říkal, tyjo, takže jestli mi to vlastně jako zkazili ty fyzické testy, ze kterých jsem odcházel vlastně jako docela dobře na to. Vy jste mi tam taky hrozně skandovali, nebo něco takového, byli jste na mě hrozně hodný, ta tribuna. No, a víš, že to inicioval? No ty rozhodně ne. No, kdo jako, a proč? Takže jsi mi smál? Jo. Žajzlo. Ne, prostě jsem mě chtěl podpořit, protože... A počkej, teď volič jsme pak seděli spolu v té restauraci, že jo? Ty jsi sednul vedle mě a vedle Adély, že jo? Jo, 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 a ty jsi dělal celou dobu, že mě neslyšíš, co říkám. To jsem dělal? Jo. Ty fakt. Aha. Jak to myslíš? Mně vždycky přišlo, že jsem se na něco zeptal, a ty jsi dělal jako vůbec, že jsem nic neřekl. A jako sorry, mě jde docela slyšet, když něco No právě, říká. Že tě neslyšet až moc, takže jsem to možná vytěsnil. Ne, mě to trochu vadilo, kámo, ty jsi fakt mluvil hrozně nahlas. A mě bolely uši. Ale to chápu. To chápu, ale to, stačí, mega... ale to stačí říct, aby jsem se stlumil. A on to ale já nechtěl nejde. Být drzej, že jo? Já, nechtěl, já jsem nechtěl říkat, bro, nemůžeš držet hubu. No tady bys to řekl takhle, tak tě zalehnu, ale prostě jako... No ale tam jsme byli ještě v pohodě, takže... Pak jsme šli do té kavárny a tam mě to vlastně, mě to vlastně způsobilo tohle už. Jako to trauma ze mě. Ne, protože já jsem reálně viděl, že mě slyšíš, že na tebe mluvím. Protože jsi a seděl ty jsi reálně mě mluvil, já jsem se bavil. Mluvil, ty vole, mega jsem na vás mluvil. No, protože ty jsi seděl úplně na kraji a ne, prostě jakoby byl, měl jsi to daleko ke všem. Jakože, podle mě, ono je jedno, by tam ty lidi museli bejt. Ale... Ne, bylo to hlavně, protože to bylo, víš co, byli jsme tam hrozně dlouhou dobu. Ty fyzické testy trvaly hrozně dlouhou dobu, všichni jsme byli vlastně vyčerpaní, všichni jsme chtěli něco říct. A mně tohle přišlo jenom jako takový zvláštní. Tak já se ti teda dodatečně jako omluvuju. Ne, to je v pořádku. Protože ty naše první imprese, ale tak potom to horší se stalo až to potom. Nebo to byl Filip? Já nevím, když vypadáte tak stejně. No jo, úplně. Filip má třeba 20 kg víc než já. Jinak vypadáme stejně. No nicméně, pak jsme šli právě na tu kávu a tam jsem já měl nějakou poznámku, která tě až potom že urazila, že v té restauraci jsme byli ještě v pohodě. Sranda. Nebyla to určitě sranda, ale ty jsi to vzal fakt hrozně vážně. Ne, to byla sranda ode mě, že jsem to vzal vážně. Fakt jo? Jo. No, protože kámo, já měl stoupé, mě to pak holky říkali a ale ty jsi ho hrozně jako urazil, jsi mu tam řekl něco jako, je, co jsem ti tam řekl? Hele, já jsem měl hroznou radost, protože jsme házeli ty kroužky jo. Na ty balo. A mně se to povedlo na dvakrát no. Prostě. No. To jako se skoro nikomu nepovedlo tam. Ještě takže jsem měl strašnou radost jsem z toho měl. Nepamatuju si, kdy jsem naposledy měl něco takovouhle radost. Jo, a začal jsem tam fakt skákat radostí a řvát. Jo, jakože... No. A ty jsi mi na to řekl, že jsi nic tak buzního dlouhou dobu neviděl. A já úplně. A úplně jsi mě zničil ten můj hezký pocit z toho. Jo, ty jsi byl úplně v hypu a jsem ti řekl, no, tak takhle, tak hodně dlouho jsem neviděl nic tak buzeranský, jo. A když si to vezmu zpětně, tak to bylo hodně buzeranský. Děkuju. Teď je spor vyřešen, to jsem rád. No. Protože v jako z mý strany to nemělo být útočný, protože já se takhle se svýma kámošma... Ale mě na to nenapadlo právě vůbec jakoby koukat ani nad tím. Já jsem měl prostě normálně takovou tu dětinskou radost, že se jako, ti něco takhle povede. Jako já jsem z toho fakt nadšenej. No. Asi něco jako, když se mě povedlo rozdělat ten oheň, akorát, že tam jsem nemusel... Nemusel jsem tam řvát, že vůzna rozdělala oheň, jako ale... Škoda, jsem tam nebyl, to by... Hele, ono se to ale rozdělávalo docela dlouho a ono to nikomu nešlo, protože bylo prostě všechno už vlhký, no. No, takže ono, já jsem ono, měl fakt radost. Jo, ono to pak je nastříhaný, že to vypadá, že je všechno hned, takže všechno děje hned, ale ono je to hrozně, jsou dlouhý úseky mezi tím. No. Je to tak. A ani ty fyzické testy, ani ten bazén tě jako neodradilo od toho, jako, jak těžký to může na tom ostrově být. Vůbec. Takže bylo to docela těžký, kámo, ten bazén tam a zpátky a pak házet. To bylo super, ten bazén byl úplně mega skvělej. Já jsem si toho hrozně užil. Mně se probral úplně takový, já si nepamatuju si, že bych nikdy v životě takhle plaval. Takže jsi spíš plavec než ten na ty kruháče, jakože. Hele, že každý tam byl dobrý v něčem jako jiný. Hele, určitě plavec, já jsem si teda koupil i docela jako drsnou přípravu po tom plavecku, já jsem chodil vlastně plavat asi třikrát týdně jako s trenérem.
že jsem chtěl fakt jako mít dobrýho kraula. A chodil jsem házet vlastně skoro každý den na Vyšehrad na 40 minut, prostě se trefovat do flašek a pak jsem se nekoupil, jsem si ty vole. Váleček s prkrem a stál jsem u toho večer u televize a dělal jsem na tom dřepy s jednou rukou nahoře a takhle před sebou, jak dement prostě. Já to dělal taky, jo? Ale ne u televize. No, ale jako to, myslím si, že se to hodí. Jako prostě, no 100% jako... lidí, Kuba, my jsme se spolu připravovali a chodili jsme na tréninky a vyloženě jsme dělali tréninky zaměřený na tu jako rovnováhu a tak, no. Ale když se ptáš jako na ten kruháč jako takovej, já si myslím, že by byl pro mě problém, kdyby se někde dlouho jako běžel. Hmm. Jakože ta překážková dráha, že pro mě by byla jako by menší zlo, než prostě nějaký vytrvalostní běh. Já vím, že to tam není. Hmm. Ale když by prostě ta dráha byla fakt dlouhá, jo, tak si myslím, že bych nedával tohle. Ještě jako na tom sluníčku. Na té překážce se vždycky nějak, jakoby, myslím, trošku zpomalíš, že vydykáš, když to je zase fyzicky náročný nějak jinak. Ale toho jsem se nebál. Běhání jako takovýho, jo. No mě až potom vlastně došlo, proč jsme ty kola na tom kruháči dělali dvě, no, protože jasně, to druhý kolo bylo umrtvovací. Jo, úplně. Mě úplně já jsem říkal, ty vady, to je úplně easy jako kruháček, ale to druhý kolo, kámo, jak tam byly ty medicimbaly a pak jak měl někdo házet, tak někdo, že vůbec nebyl schopný házet. Třeba ten týpek, který perfektně plaval, tak plaval to byl fakt krásný. Jeden plaval fakt dobře, ale to byl ten, co a ten házel. A ten přeplaval Jakuba, že jo, zrovna tenhle. Jo, ten plaval s Jakubem, No a tady, a když jsme házeli ty na ten, tak ten to házel třeba 4 metry vedle, že jo? On to házel úplně mimo. Úplně ale plaval rukou, skvěle úplně prostě, ale plaval skvěle. Říkal, že tam byl dobrý něčím jiným. No a nicméně pak mi došlo, proč tam jsou ty dvě kola, že jo? Protože když jsem teďka viděl ty poslední souboje, tak tam přesně bylo, že to je o tom, že to jdeš dvakrát za sebou a pak ta kvalita toho výkonu jde jako fakt rapidně dolů, no. Každopádně, hlavně jako tam nemáš to, že seš nenajedenej. Právě, že tam nemáš ještě tyhle ty... sluníčku, ano, prostě a... No, to sluníčko je drsný. Jako to sluníčko tě prostě jako... No ale oni dovolili tentokrát vzít čepice, ne? Klobouk. Pirát měl třeba klobouk svůj. O tom se asi radši nebudeme bavit. Nemůžeme se o tom bavit? Ne, že já se o tom nechci bavit. Já jsem byl fakt vytočený prostě, protože... Jsi to plánoval taky. Protože se řekl, ano, prostě jsem zrzoun, jako... potřeboval jsem světlej typ, prostě chtěl jsem mít nějakou čepici, bylo mě řečený, že nesmím. A potom je tam najednou měl jako tým slavných, jako... Takže mě to vadilo, byl jsem naštvaný prostě. Já bych to stejně nevyužil. To je pravda, no, ty vole. No ty jsi tam stihl teda bejt, jak to bylo dlouho od prvního výjezdu z toho hotelu, kam se jede na ten ostrov a tam to začíná ta hra poprvý. Teďka vlastně nebyl ani žádný epický nástup, že jo, minule se skákalo. Jako pardon, ty jsi neviděl epický nástup, tak se podívej na ten první díl. A já jsem se díval na něj. Po jednom tam nastupujem do toho příjezdového nákladňáku, nebo já nevím nějaký. No, ale to nebylo tak epický. No, já jsem jim to taky říkal. Oni říkali, že to je mnohem víc epický. Jako než vrtulník a než loď. Jo. Já jsem si myslel, že to právě jako bylo takový doplnění, že nejdřív, že vás odvezu a pak, že pojedete někde já s vrtulníkem. Já jsem furt čekal do posledního momentu, když nás naložili na tu loď, že prostě fakt budeme, já jsem se na to strašně těšil. Já jsem se těšil na skákání z vrtulníku, ale nebylo, no, takže oni to vlastně udělali těma střihama, že nám tam dali ty malý jako, že jo, ten Philips s Ivou s Janou tam naskakovali z toho pole, já s Verčou jsme byli na té farmě. No, takže je to tak epický, prostě... no, vůbec to nebylo epický, no, proto jsem říkal, teď mi vlastně došlo, že nebyl žádný epický nástup, no. Ale nechci to tady disovat, jo, já chci do Survivoru příští rok, takže já to nedisuju. to bylo docela náročné natáčení, tenhle z těch příjezdů a tak. No, věřím, že to trvá, no, to je jasný, že tam ještě spoustu toho nevidíme. Ale teda, kolik jsi tam strávil od tohohle toho prvního natáčení do toho, jakoby, než jsi omdlel... televize. Hele, já nevím, protože jsem neměl už hodinky. Ale... To jste ani neměli přehled o čase vlastně. Ne, vůbec, ale... tak na dny víš, ne? Jakože... No byl to první den. Fakt to byl ten první den, já jsem tam nespal ani noc. To je první noc. Hele, a... mě bylo blbě už teda při té soutěži. Ale jsi tak vyhypovaný tím s adrenalinem a stresem a říkal jsem si... Máš tam ten právě příjezd na té lodi, netrvalo to úplně krátkou dobu, takže na tom sluníčku prostě začneš být už takovej. Jasný, jo. A do toho máš pak strašný stres z toho, že to teda začíná, jako... Takže jsem to připisoval jako tomu. Když jsme potom vyhráli tu soutěž, tak se mě vlastně jako tam hrozně zamotala hlava, ale říkal jsem si, tyjo, jo, prostě je to všechno ten takže adrenalin. Takže takovou malátnost si cítil celou dobu, jo, jakože? Jo, jo, jo.
A potom jsme přijížděli na ten ostrov a cítil jsem, že už je něco jako divně. A myslel jsem si, že mám prostě úpal. Mm-hmm. Že mám normálně suverénně úpal a že to bude dobrý a že to rozchodím jako... Takže jsem začal jako dost pít, začali jsme dělat něco na tom. Já jsem vlastně tam začal... A protože se začali, kluci začali hnedka stavit přístřešek a já jsem říkal, ty jo, hele, ale přichází bouřka, jako to bylo vidět. Musíme ježiskovat ty batohy prostě všechny, nebo to budeme mít všechno úplně mokrý a prostě nebudeme mít vůbec čím spát. Takže jsem tam vlastně schoval všechny ty batohy a šel jsem hledat kokosy, aby jsme měli co večerí, nebo rozdělal jsem ten oheň, potom jsem šel hledat kokosy a při tom hledání těch kokosů jsem začal být fakt jako malátný a poprvé jsem sebou tak jako, ne úplně švihnul, ale fakt se mi jako zamotala hlava, že jsem se musel sednout. A začal jsem teda lítat spodem vrchem, jako... Taky, jakože. Mega, úplně jako... A furt jsem si myslel, že to je ten úpal. Pak jsem šel dělat ten rozhovor, kde vlastně mluvím o tom, jakože prostě prší a tak. A to už jsem byl úplně jako vlastně mimo. Ale furt jsem tak nějak držel, furt jsem se to snažil vydechávat, furt jsem chodil do toho moře. Něco se jako dělo. A potom ještě bylo světlo, když se se mnou baví Jana... A něco si povídáme a já říkám, ty jo, už to je asi fakt blbý. Už jako, tak se šlo se mnou k medikovi, medik mi dal nějaký prášky, ale ty šly prostě okamžitě ven. A chvíli na to jsem tam sebou švihnul vlastně před něma. Zase jsem se zvednul. U toho ohně. No, ne, v ohně, u toho medika. Jo. U toho medika, pak jsem se jako asi probral a hodili mě zpátky, jsem odešel možná sám zpátky k tomu ohni, kde se potom čekalo, a to už byla najednou noc. No, to už bylo tma. Kde se potom čekalo na tu loď. No. Kde jsem byl podle mě jako ne úplně krátkou dobu, protože já si pamatuju, že mě drží fakt v náručí verča docela dlouho. Nebo já jsem měl... přišlo mě, že jsem měl takový to, jako, že vždycky se jako probereš, nevíš, co se děje, potom jsem zase sebou švihnul, jo, protože já jsem měl fakt strašný křeče a fakt to bylo jako, už jsem si připadal, že mě praskne břicho. Jako. A takže jakože tak jako omdlívací jako, to je hrozný tohle. A vždycky jsem se probral jakoby tou křečí, jako jo, protože to byla, jako fakt to byla velká křeč. A pamatuju si právě, a na to nezapomenu nikdy, jak jako, a to jsem si myslel, že mě fakt praskne to břicho. Mm-hmm. A už jsem to jako nedržel jen tak a začal jsem tam řvát a zvrátilo se mě to ozvěnou jako z té džungle, jako prostě ten můj řev a prostě a to bylo jako... A tak já si vem, že tam seš po té tmě, ty lidi tam staví ten přístřešek, jsou jako tam hotový z toho, že tam jsou oni první noc. Prostě já teďka se musí starat teda o mě, který tam takhle jako šílí o sebe, prší, prostě fouká strašný vítr a vůbec nevíš, co má dělat, jako... Jako museli být všichni z toho. Všichni úplně mě. Já když jsem se začal dávat fakt ten třetí, čtvrtý den v té nemocnici dohromady, tak jsem tam jako vlastně skoro bolel z toho, že jak mi je líto jako jich, co tam museli jakoby prožít. Co jim to muselo způsobit jako za představu. Je hrozně, teďka oni, že jo, teďka ten survivor je udělaný, takže oni ti nedávají moc žádný info, takže já si myslím, že oni se reálně dozvěděli první info, že jsem v pohodě až od Ondry na té soutěži potom. Že jsem třeba v pohodě a no, fuj. Nechci už. No a teda, jaká byla oficiální diagnóza? Co se teda, co bylo, hele, nejdřív se myslelo, nebo pamatuju si, že když mě nakládají na loď, co si pamatuju, že nějaký Turek tam říká, proč to je zrovna ten největší? Takže anglicky to říkal. Jo. Tak to si Turek to si trošku vybavuju. Jakože proč zrovna ty mu jako obrovský král? No, proč to není někdo malej? ne, tak oni mě museli fakt jako táhnout a furt jako měl jsem přes metrák, takže ono jako to nechceš táhat. Nevím, jak jsem se ztratil, co jsem říkal. Co jsi stál? No, co to teda bylo? Jakože jaká byla jo, oficiální co to bylo? Diagnoza? Hele, byly to vlastně dva paraziti. Jeden parazit byl z jídla, jeden parazit byl od zvířat. Ty paraziti nějak, nejsem doktor, jo, tak jsem to pochopil od té poslední španělské doktorky, která mi to vysvětlovala a mluvila anglicky, že mě nakladli jako nějaký vajíčka do těla a že ti to způsobuje jakoby toxicitu a ta jedna, ten jeden parazit ti vlastně způsobuje zánět jater a žlučníku. Ty pičo. Mě to na jater jakoby nevlezlo, ale vlezlo mě to na ten žlučník, takže já jsem jakoby neměl
neměl ten žlučník, jakože kdybych sem nechytnul ty parazity, tak ten žlučník asi nebyl úplně zdravý, ale jak mi se prostě k tomu přidalo tohle, tak prostě žlučník musel ven, no. Ale zjistilo se to třeba až pátý den v té nemocnici, jako no. A pak až proběhla operace. Jo, jo, protože nejdřív si myslel, že mám fakt jako dengue, že mě píchnul ten komár. A v té nemocnici já jsem ležel fakt jako 3 dny takhle na kapačce a nemohl jsem nic. Tyjo, píchli mě tam nějakou do břicha a to bylo fakt super. To jsem viděl fakt všude jednorožce a to na chvilku bylo fajn. Jo? To si píchl nějaký, ty vole. Já myslím, že to byl nějaký morfin nebo něco, protože jo. Ale jako v jednu chvíli jsem měl fakt, jako fakt, no. Halušky prostě úplný. Jo, jo. Ty krása. Ne, fakt jsem na takovém tom kolotoči, víš, takovým tom... S těma zvířátkama a tak jsem dostal. Tak jsem věděl mezi nimi. No. No, já jsem zaslechl to, že tohle to bylo jedna z nejhorších věcí, která se jako přihodila právě v rámci natáčení Survivoru. Myslím si, že byli všichni vyděšený a i z toho štábu a že to muselo být pro ten štáb taky strašný, protože první den natáčení, takže všichni mají práce takhle. Všichni jsou úplně vystresovaný z toho, co se vlastně musí, jak se to musí sednout, že jo? A do toho prostě do toho tam si tamhle zrzón prostě. No. Ty takže vole. Muselo to být pro všechny hrozně, hrozně těžký, no. Jako já si říkám, já jsem seděl u televize, nejdřív jsem měl pocity, jakože ježiš, to tam zase vybrali, ty vole, mě někoho tu, ale prostě to se může stát, no, jakože to se může stát, ten pocit? Prostě. A když ono to tam vypadá hrozně blbě, z toho, že tam to vypadá fakt, jak kdyby se složil psychicky. Ne, říkám, to byl jako první pocit a pak a asi... A že tam mám na sobě nějaký slipáče, já jsem neměl žádný slipáče sebou. Ne, když jsem jenom stál v té kapuce. A měl jsem na sobě, tam to vypadá, jak kdybych měl na sobě slipy, já jsem žádný slipy sebou neměl. Já jsem si říkal, ježišmarja, první noc a už jim tady omlívají lidi, to zas vybrali tým, ty vole, no, jestli, jakože tohle to je, to prostě... Hele, já ještě v té nemocnici vlastně, než jste řekl, že ten žlučník jakoby musí ven. Tak já jsem se chtěl furt vrátit, já jsem jakoby vůbec jako ani mě nenapadlo a furt jsem řešil jenom, jak dlouho tam můžu být. A není to jako, byl jsem tam v těch hadrech, kterých mě přivezli, jo. Prostě nebo potom jsem tam byl nahej, protože prostě jsem měl všechno mokrý, takže se čekalo, až na to usneš, protože tě reálně chcou třeba vracet. Není to, že tě odvezou do nemocnice a že si tam papáš, že si, ne, že jo, si tam papáš, jestli... že si dáš sprchu a já nevím co, ne, prostě. A jako ty první dny to vypadalo fakt, že mě třeba z ty antibiotika z toho dostanou, že to nebude tak špatný, jako no, asi, nebo já nevím, jako čekali jsme do posledního rozhodnutí doktora prostě, jak to dopadne, no. Takže ty jsi odjel na Survivor a vrátil ses bez žlučníku. Jo, nechal jsem se Dominikáně vyoperovat žlučník. Dali ti ho na památku aspoň? Mám ho na fotce. Fakt? Mhm. Hele, já teda vůbec nejsem doktor a vůbec taky o tom to nevím, co se teď jako v tom těle jako odehrává, jako bez toho. Žlučníku, co se jako vyroste novej, nebo jako, že to se tam jako děje? No, nevyroste novej, máš. Ten žlučník dělá vlastně zásobárnu žluči, kterou ty potřebuješ, když sníš nějaký hodně tučný jídlo, tak aby prostě ti z toho nebylo špatně, aby to teda zásobovalo asi nějak do toho žaludku, aby se to rychleji rozložilo. Ta žlučník prochází tím tělem vlastně jakoby pořád, takže tu zásobárnu jako takovou nepotřebuješ, když prostě nejíš jako prase, takže já myslím, že mi to jenom prospěje vlastně. Takže to vlastně, ale všechno zdíje, evidentně že na to nemáš chuť. Ono si to tělo, jakoby já fakt cítím na svém těle, že ono si říká, co je dobrý, co bude dobrý jo, a co jo, nebude jo. Dobrý. Že stačí poslouchat občas. Ono je v té žlučníkové dietě napsané, že nemůžeš maliny, borůvky, melon. Já nevím, co všechno, prostě jsou tam úplně věci, které ti nedávají vůbec jako smysl, asi to je třeba nějakým enzymem, nebo já nevím. Pravděpodobně. Vůbec se nedodržuju. Vůbec se nedodržuju, prostě fakt nejím akorát smažený, hnusný, něco, protože na to nemám ani chuť a musím zaklepat někde, že blbě mi fakt jako není, jakože ty první dny to bylo takový náročnější samozřejmě, prostě chybí ti orgán. Ale... No, necítím, jako cítím, mám pocit, kdyby mě tam něco chybělo furt. Ale... Máš jizvu? Mám 4, no. Protože mě to brali laparoskopicky vlastně, takže mám, tak rozhodně, já nevím vlastně, jak to funguje, ale oni ti asi nějak nafouknou. Protože jsem dostal potom takový přístroj jako na dechání, aby se ze mě prý dostávaly ty plyny. Tak takový, jako zvedáš kuličky dechem, jako závaz... Máš kuličky, každá ta kulička má... Můžeš tam to jizvu ukázat? Cože? Nemůžeš tam to ukázat? Nemám to tady. A tak? No jako, a jsem rád, že mi to vzali laparoskopicky, protože nejdřív mě říkali, že to vůbec laparoskopicky nedělají v té nemocnici, jako tam, jo.
Že, a to já jsem zase věděl, jako, že už se takovýhle operace jako dělají. A to muselo být asi to, ne? To jste museli přejet do nějakého města. Museli jsme přejet do Santa Dominga, no, do hlavního města. A to teda byla po té dálnici, to byla super cesta, no, tom sanitkou. No, dovedu si představit, jak to bylo daleko třeba. Se mnou jsme jeli tak 3 hodiny, protože jsme vždycky museli zastavit, já jsem někde musel jako jít ven, potom jsem zase přišel a deka na té dálnici, jo. Prostě tam mezi těma... Takže já jsem si udělal Survivoru svého vlastního Survivora, který jsem teda přežil. Ale jestli si přežil tohle, tak příští rok musí být úplně procházka růžovým sadem. Hele, mám, no, příští rok vidíme, no. No tak jak to bude teda příští rok? To už víme, že já už se nevím. To... Už se to vysílalo. No, hele, nevím. Těšíš se na to? Doufám, že to bude. Hele, hlavní bude. je to, hele, když to už máš to, co máš, tak nám to rovnou tady ukáž. Tada! Golden ticket. Můžu se podívat? Ne. to mi to nedá ani hovno. Ne, se jenom dívej takhle. Ne, já bych se rád potěškal. Ne. Dobře, no. Tak... Je to, to přenosný break. Můžeš takhle se mnou napůl. Tak, jako, tak na to šáhne takhle? Ne. Ty vole, závidím ti. Já víš, co je v prdeli, že prostě... Závidíš mi, že jsem si musel nechat, že ne, jsem musel vodit do Dominikány, tam ne, si ne, nechat vyoperovat žlučník, abych dostal tohle. Ne, to mi nezávidíš. To ti nezávidím. To bych, co, fuj, ne, ježišmarja, je mi to líto. Bylo to velmi emotivní, ten díl. No, ty jsi říkal, že si to ani nepamatuješ? Ne, já si to moc nepamatuju a no, já jsem na to zvědavej. Já jsem to ještě neviděl. Tak se na to co nejdřív podív, protože i mě to dojalo. Takže... Já myslím, že běžím kecáš. Ne, bez prdele, já jsem na to koukal a bylo to prostě jako smutný, no, dal jsem do toho dobrou energii. To nebyla to buzi energie, víš? Byla to dobrá, vybalancovaná energie. Ne, já si samozřejmě dělám srandu. Tak objímal jsem se tam s Ondrou, ne, to si pamatuju. Co? Objímal jsem se tam s Ondrou, ne, to si pamatuju. To jsi tak k němu přitisknul hezky, on k tobě taky, takže... Pak jsem tam zandal to operní... Ty vole, to mi vůbec to nechci slyšet, Nechceš? Ne. Jako já to nebudu zpívat, ale... Ne, jako že to nechci slyšet ani tam, jako přesně vidět. Já se na ten díl podívám, na tuhle část si zadělám uši, protože bych byl strašně k sobě kritický a tak. Tak on nám si to, jak jsi to zaspíval? Cože, no. A pamatuješ si, co jsi zpíval? Jo, pamatuju si, že jsem zpíval Time to Say Goodbye a měl jsem dát radši Se Laví. A můžeš to dát tady? Ne. Proč? Ne, protože jsem si řekl, že budu zpívat, až když mi vypadne poslední steak z břicha. Poslední steak, steak. Steak. Měl jsem poslední steak. Jakože mi vypadne poslední steak. Teď jako záměrně nespíváš. Teď záměrně nespívám. Tak mám zaspívat já, nebo jako jak uděláme? Jak můžu ověřit, jestli jsem hrozný zpěvák nebo dobrý zpěvák? Já si myslím, že není skoro nikdo hrozný zpěvák z těch lidí, kteří slyší, že zpívají špatně. Jakmile slyšíš, že to není, že prostě neintonuješ tak, jak bys měl, takže se to dá naučit. Jakože se to každý naučí. A jak, prostě já vůbec tady ty pojmy neznám. Vůbec nevím, jak se nevíš, intonuje. Co je intonace? Že se strefíš do těch tónů, který chceš zpívat. Jo, jakože když si zpíváš nějakou písničku, takže poznáš, že to je vlastně jiná písnička, než se zpívat. Takhle, no, tak na čem bychom to mohli vyzkoušet? Nevím. I'm a survivor. No vidíš, ale to bylo zaintonované docela dobře už. Jo? To myslím tu oficiální písničku Survivor právě. Tak pak po podcastu tady zaspíváme. A fakt to nedáš, kam třeba nějaký 3? Nepřemluvím, já to věci. Fakt potom... Ne. Takhle to úplně stačí, když mluvím takhle. No, jako ale ono to přijde. Ono tam dáváš takový úplně... Ne, takhle nemluvím. Ty vole. Zaspívej. Dal jsem ti lísky do opery, tady jsem ti předdomluvil, tak tam ti zaspívám. Musíš přijít na něco, s čem budu mít zrovna solo, jestli mě teda potom nevyhodí ze všech sol, jo? To je pravda. To ještě to uvidíme. Ne. Bylo to hrozný. Ty jsi, že... Ne, ježíš, dělám si srandu, teď vole, trolim furt, bylo to super. Říkám, i mě to dojalo prostě, já si myslím, že většina lidí. Napište do komentáře, jestli vás ten moment taky... Ne, radši nikam nic nepište, já to nechci vědět. Bro. A kdy to zapůsobilo na lidi? Myslíš? Já nevím. Dívej, když vyvoláš v lidech emoci, není nic hezčího, než vyvolat v lidech nějakou emoci. Pokud si přejete pokračovat ve sledování tohoto podcastu a vidět i bonusovou půlhodinku až hodinku, tak je potřeba jít na herohero.co/acast, kde zároveň najdete všechny podcasty o několik dní dříve, než tady na YouTube, bez reklam, bez cenzury, bez střihů, zkrátka tak, jak je natočíme. Pojďme se podívat, co se z tohoto konkrétního rozhovoru dozvíte na Hero Hero verzi. Ne, ty ne, to jsem viděl jenom jeden večer a potom jsem říkal v té nemocnici, že chci tu jedině, chci znovu a říkali už ne.
Takže nepamatuju si úplně všechno, navíc to bylo prostě fakt totálně emoční, jako pro mě bomba, jako tam za první no vleze. Když vždy tam brečeli, že? Ale víš co, jako vůbec, jako že si myslím, že i kdyby byl úplně v pohodě, tak mě to udělá hrozný šok. Protože vlezeš poprvní na to místo, kde vůbec se ta kmenovka odehrává. Jo, takže to máš obří věm jako svině. To je pravda, no. Potom vidíš, že je teda tvůj kmen celý a jsou tam nějaký lidi, jako Jakub Ráchel a vedle, že sedí Radek. Vůbec jsem nechápal, co se děje. Ne, nechal jsem tam jako dobrou energii a nedivím se, jako, že z toho lidi byli v toho, protože to prostě, jako je to zajímavý příběh, no. Zajímavý, smutný příběh, plný emocí. Takovej se do sudu a hru prostě hodí, jakoby, no. Sice škoda pro tebe, ale... Jako ne, úplně stejně, ale musí tam mít vždycky nějak jako něco, co se vymyká. Jo, mě to říkala Johanka, že vlastně oni mají i lidi prostě daný, že jo, takových jako přesně v těch kategoriích, že to mají i nazvaný třeba Walking Temptation, to byla Johanka třeba, což vůbec nedivím, že jo. Walking Temptation. Ty, tak to chci vidět, co jsem byl já. Tak až potom si udělám psychický těhotenství a... Proč tam vlastně tak chceš hrozně? Proč já tam chci? No. Hele... Jako já teďka třeba, jestli tam příští rok fakt pojedu, a já tam pojedu. Tak já... Mě teďka všichni ty lidi, kteří tam pojedou se mnou, tak mě tady uvidějí, co říkám prostě v těch různých rozhovorech a tak. Budou přesně vědět, co jsem zač a kdo jsem zač a prostě úplně ztrácím. Líp než ty je, no. Nebo nestalo, ale chtěl jsem hrát přímně a férově, takže... Za stolik mě to toho nesebere, ale... A jaký, no, bys byl hráč? Jak by to asi probíhalo, kdybys tam zůstal? Hele, já si myslím, že kdybych tam zůstal, tak to rozhodně proběhne tak, že do prvního duelu půjdu já a Jack. Myslíš? No tak. Že by tam byla. Protože pak jsme mysleli, že to právě, že to byla jako takzvaná, jakoby, taková jako special jako choose té produkce, že vzali někoho, kdo vůbec nebyl právě na těch společných castingách, že vzali někoho úplně mimo. Myslím, že si ji fakt vybavuju. Zajímavý.